Majská civilizace byla nejkomplexnější a nejrozvinutější starověkou civilizací celého amerického kontinentu. Stále nám neodkryla všechna svá tajemství. Československý tým průzkumníků, archeologů, historiků, inženýrů už od roku 2008 úspěšně navštěvuje oblast Petén v Guatemale, kde se nacházelo nejvíce majských měst, z nichž mnohé ještě nebyly objeveny. Nová technologie LIDAR nám odhalila, že peténská džungle skrývá dosud neobjevené město. Archeologické vykopávky nám pomohou odhalit jeho historii. Na světě už není mnoho možností být při objevení starověkého města. Jako vedoucí průzkumných operací pro projekto Archeologico Regional Huaxactún jsem prošel guatemalské džungly stovky kilometrů. Získal jsem zkušenosti a přehled o majských ruinách. Od roku 2019 se s mou účastí a později pod mým vedením podařilo zmapovat nové majské lokality El Ramonalito, El Ramonal, La Mesa, La Lomita, El Lodo. Průzkum dnes již neprobíhá náhodným prosekáváním se džunglí mačetou, protože by byl pro její obrovské rozměry a náhodnost objevů neefektivní. Ve spolupráci s Tulane University v USA disponujeme digitálními mapami leteckého laserového snímkování. LIDAR proniká vegetací a zobrazuje objekty, které se skrývají pod ní. V záplavě takových dat je však prakticky nemožné určit spoza zeleného stolu, o co se jedná. Víme jen, kde se to nachází. Proto je potřebný průzkum založený na satelitní navigaci a zobrazení lidarových skenů. Díky mým zkušenostem s leteckou navigací, prací s digitálními objekty a prostorové orientaci jsem se propracoval na lídra ve vědeckých průzkumných projektech v guatemalské džungli. Nyní víme s jistotou, že naše data nás vedou k dosud neobjevenému velkému majskému městu. Lidská noha do něj nevkročila nejméně 1000 let. Shromážděná data a mapování z terénu ožívají v počítači při 3D modelování založeném na datech z lidaru. Po ověření terénním průzkumem jsou výsledky přesné a mimořádně efektivní. Tato majská města získávají reálnou podobu a umožňují nejen vědcům, ale i laikům lépe chápat význam jednotlivých staveb a jejich kulturní a historické souvislosti. Rekonstrukce se setkaly s velkým úspěchem na mezinárodních konferencích. Probouzím tak dávno ztracená města do jejich původní podoby. Do této expedice jsem byl přizvaný jako profesionál, jako expert, jako univerzitní profesor v odbore majské archeologie. A tiež preto, lebo region, do kterého se expedícia uberá, dôverne poznám. Poznám tiež miestne autority, od ktorých tak trochu závisia niektoré povolenia a mám skúsenosti s archeologickými vykopávkami, ktoré sú súčasťou nášho plánu. Poznám tiež členov týmu, je to po ľudskej stránke, aj profesionálnej stránke vynikajúci tým. A tiež Láďo Šilhán ako líder je skvelá voľba, pretože je to pokojná povaha a človek, ktorý sa vyzná v teréne, vyzná v prieskume, mám s ním osobnú skúsenosť. Preto dôverujem tejto akcii, tomuto týmu, tejto expedícii. Môžem aj vedecky garantovať, vzhľadom k poznatkom, ktoré mám, že cieľ, ktorý si stanovila, je plne dosiahnuteľný a je skutočne úžasný. Myslím si, že má obrovský potenciál na to, aby bol propagovaný v mass médiách a tiež má potenciál vedecký. Skutočne do tých najlepších časopisov môžeme o ňom písať. Verím tomu, že stojí za to, aby bol podporený. Pomocou umelej neurónovej siete sme vytvorili detektor majských budov v dátach z leteckého prieskumu. S Láďom sme prešli asi 300 takýchto stavieb, a to v teréne, ktorý predtým nevidel ani náš detektor, ale ani my. Kolegovia ma zatiaľ tolerujú s tým, že sa ich priamo nesnažím nahradiť, ale im nejako zjednodušiť prácu. No faktom je, že lidarové dáta, ktoré sú prelomom v modernej archeológii, čo skoro sami nebudú stíhať spracovávať. V součásti expedičního týmu je i doktor Tomáš Drápela, Dora Marica Garcia Pacán, Iveta Puchovanová. Chystáme se využít všech našich dosavadních zkušeností, včetně nových technologií, prostřednictvím umělé inteligence. Expedice Neuron může pomoci objevit starověké majské město. Je to unikátní možnost být přitom a vstoupit tam, kde lidská noha nevkročila nejméně 1000 let a všechny výsledky představit světové odborné i laické veřejnosti. Děkujeme předem za podporu.